Internetová televize Kroměříž. Vzorová obnova historické květné zahrady, jedné z kroměřížských památek UNESCO. To je cílem projektu Národního centra zahradnické kultury. Zahrada se tak má vrátit do své původní podoby z konce 17. století. Celý projekt je významně finančně podpořen evropskými fondy a cílový termín jeho dokončení je stanoven na závěr roku 2014. Pojďme tedy spolu nahlédnout, jak vypadá současný stav obnovy zahrady. Vstupní část květné zahrady, navržená v polovině 19. století architektem Antonem Archem, je nazývána Čestným dvorem a kromě vstupní budovy zahrnuje takzvaný teplý a studený skleník. Obě budovy prochází zásadní renovací od střech až po vnitřní úpravy a modernizaci vytápění. Studený skleník slouží v zimě k přezimování teplomilných rostlin pěstovaných v nádobách. Po dokončení úprav bude ve svém sále o rozměrech 70x14 metrů umožňovat také konání kulturních akcí. Tak tomu bývalo v minulém století před výstavbou Domu kultury. Teplý nebo palmový skleník je v současné době již téměř dokončen. Pomalu se v něm rozbíhá běžný provoz zaměřený na pěstování palem a dalších tropických rostlin. Palmový skleník je také vstupní branou do obnovované holandské zahrady. V minulosti se v ní pěstovaly v obdélníkových záhonech především cibuloviny. Jejich vysazování do úzkých záhonů umožňovalo návštěvníkům bližší kontakt s rostlinami. Letos zde po 300 letech opět vykvetly tulipány, hyacinty, narcisy a další cibuloviny. V centru této části zahrady byla v současné době znovu umístěna socha Neptuna v kamenné vodní nádrži. Za touto částí zahrady se nachází takzvaná pomerančová zahrada a také nově zamýšlená zahrada edukační. Přejdeme teď na druhou stranu vstupní části zahrady, kde byl vybudován nový moderní skleník. Je v něm zahradnické zázemí a základna pro pěstování sazenic rostlin. Těmi byly a jsou osazovány záhony nejen květné, ale i podzámecké zahrady. Původně byly tyto prostory do 70. let 20. století bažantnicí. Skleník je vybaven moderní vnitřní technologií. Ta umožňuje výrazně snížit namáhavou práci zahradníkům a dosáhnout potřebné úspory energií. I tato část zahrady za studeným skleníkem bude pro návštěvníky přístupná. Za tímto novým skleníkem se otevírá pohled na původních základech částečně vybudovaný králičí kopec. V dobovém popisu se o něm hovoří takto. Bažantnicí se vchází do zahrady králíků, v jejímž středu je vysoký okrouhlý kopec, který je četnými malými klenutími proděravěn, aby se tam mohli svým způsobem králíci chovati. V prostoru bývalé menažerie, to jest místa pro chov zvířat, se v době založení květné zahrady nacházela bažantnice, králíčí kopec a také ptáčnice s rozměrným bazénem. Stavba ptáčnice i bazénu prochází podle projektu zásadní opravou. Znovu se tu pro potěchu návštěvníků po dokončení budou chovat ptáci. Štěpnice květné zahrady byla v 17. století velkým ovocným sadem. Vystupovaly z něj dva jahodové kopečky s vyhlídkovými pavilony a dvojice čtvercových bazénů s vodotrysky. Později byly bazény přeměněny na pstruží rybníky. Oba tyto rybníky jsou nově založeny na původních místech a postupně osazovány obvodovými balustrádami a plůtky. K opravě jahodových kopečků a výsadbě stromů ve štěpnici dojde až v další etapě rekonstrukce květné zahrady.
A na závěr naší prohlídky se ještě podívejme na vstupní část zahrady, kde probíhá rekonstrukce parkoviště. Po dokončení investice za téměř 7 milionů korun bude od srpna zvýšena jeho kapacita a vzniknou dosud chybějící přechody pro chodce. Rekonstrukcí přístupových chodníků k zahradě z centra města dojde také nepochybně ke zvýšení návštěvnosti květné zahrady jako jedné z kroměřížských památek UNESCO a unikátního svědka evropské zahradní architektury minulých staletí.